Tak kamarádi, vítám se, zdravím se. Toto video nebo tento reel se jmenuje Krmení Beta Splendens. Bojovnice pestré, drobci kolem 2 cm, tady krmíme Barunko. Samozřejmě jak jinak Artemie, neboli žábronožka, solná. Ta mlha tam, to je samozřejmě žábronožka, neboli teda Artemie. Pohybují se tam miliony, tisíce kousků. Dřív prostě bylo, stačilo krmit desítkama kusů, když byli malí, pak stovkama, a teď už jsou to opravdu tisíce. Tisíce, desetitisíce kusů Artemii s blajznou. Vidíte, že barvičky už tam začínají být zajímavé. Takže jo, toto je krmení Beta Splendens, mláďata, kolem 2 cm. Čauky 12. března 2024.